Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám zpět na mém kanále, na kanále Jacob.cz. Na začátek bych sem chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si to vážím, moc děkuju. A dneska tady máme zápas s NHL Třinec, Pardubice, je to playoff, jak víte, takže druhý zápas. Dneska už vyšly zápasy, kariéra za trenéra Voves, kariéra za Hradec Králové, trenéra a dneska poslední video bude tady za Třinec právě. Zítra vyjde kariéra za Kebaba, za brankaře a dva zápasy tady z Pardubic. Myslím, že když vyhrajeme, budou to poslední dva zápasy a ukončíme tuhle sérii, takže držte palce a já nebudu zdržovat a jdeme na zápas. Ještě jednou vás tady všichni vítám. Jo, ještě jednou vás tady všichni vítám a jdeme na to. Můžete tipovat do komentářů, jak si myslíte, že dnešní zápas dopadne. Jestli vyhrajem nebo prohrajem. A uvidíme. Uvidíme, jak nám to půjde. Trošku jsem přeskládal formace. Takže budu doufat, že to bude všechno OK. Zapomněl jsem na hráče, který jsem přivedl už před strašně dlouhou dobou, ale byli mimo soupisku, takže jsem je tam dal. Tady zrovna Radio, jeden z nich. A tak dále, takže uvidíme, jak posílají náš tým. Mimo soupisku byl i dnešní náš brankář. Myslím, že tam je právě Will. Nebo ne, Will, tam je, no, asi nespomenu. Byl tam. Mrčin. Škoda. Jak co říkáte na mistrovství, nebo mistrovství, no mistrovství si ta 20 nebo 18 se Slovenskem docela dobrý, včera to samý Češi, že jo, Ačko, to hrálo taky se Slovákama až na nájezdy, sice jsme vyhráli, dobrý, ale nervy teda pěkný. A bylo to fajn, je fajn, že už teď začíná pomalu hokej. Ještě pár zápasů a bude mistrovství světa. Což každopádně budeme mít i my tady na kanále. Takže se určitě máte na co těšit. Doufám, že teda EA přizpůsobí tu soupisku, nebo soupisku, aby tam byly týmy, který tam mají být. Teď jsem na to koukal a jsou tam zatím úplný nesprávný tabulky. Nebo taková tabulka, jaká má být pro nás, tak tam není. Jsou tam asi dva týmy úplně jinak, takže doufám, že to i jej spraví, aby jsme si mohli dát normálně oficiální to, co tam je ve hře a nehrát to po jednom zápase. Hezký pas, pojď. Jako včera to asi nebude.
Jo, cucké, nebo ten je ještě novej, zapomenutý. Pojď! Tak nic. Sekání. Nevadí ho. Druhý zápas, tak doufám, že ho vyhrajem. Doufám, že ho vyhrajem a bude to klidnější potom. Vždycky frodlo, ale co natáhl, jo. Hrajem zase opět doma. By nás trošku mohlo naše publikum povzbuzovat. A zatím se tak neděje, já tady dělám kraviny a přišel jsem o to obuli. Pojď, už toho moc nezbývá, pojď. Ou, škoda, to je tak na poslední střelu, už ne. No, tak jo, první třetina za náma, nějaký šance tam byly, docela zajímavý. No, nebudu zdržovat, jdeme do hry. Vítejte ve Werk Aréně. Vám, že jste sjeli pivo, párek nebo kobásu. A teď už sledujete hokej. Frodlo připraven, automaticky vyhazuje. Wow, dobrý. Marko Daniel zachránil. Aj, škoda. Jsme do toho vletěli trošku lépe, bych řekl. Ale, tohle je cute. Ještě to tam... Ou. Tak, škoda. Ale... Dobránou. Radio, pojď. Hezky. Tak, teď hodně hustý. Zavíráme rychlost. Marko Daniel, točí se to tu jak hodiny. Pojď, yes, je tam Marko Daniel. Super. Tak Pardubice jsme teď roztočili jako kolotoč na Matějský bouti. A potom Marko Daniel dává svůj gól. Pěkně. Tak jo, super. To jsme potřebovali, klid a pohodu. Jinak už pomalu, tady chybička v rozehrávce, jinak už pomalu můžete přemýšlet teda nad tím, za koho budeme hrát v příští sezónu. Určitě jsem říkal, že nechci nikoho teď konc České ligy, jako tady z hokeje. Takže jakoukoliv jinou ligu, jakýkoliv jiný tým než z České ligy. LH třeba prostě, no. Proto. Takže můžeme hrát třeba za Německou. Nebo nechám to na vás. Romanesky pěkně to tady
teď vykoumal. A to je držení, ale to je jedno. Je tam někdo? Není. Pojď, hezky. Takže kdybyste to měli rozmyšlený, můžete mi napsat do komentářů, uděláme pak hlasování. Potom, když byste měli nějaký tipy, tak uděláme hlasování opět. A pak finální verzi. No. Hezky. Trojka. Teď se to tam pere před tou bránou. To je konec druhý třetiny. Tak jo, vedeme 1-0, žádná sláva, ale 21-3. Tak to mi nepřišlo, ale OK. Tak jo. Jenom to udržet nebo přidat a budeme spokojení. Zítra si dáme zbylý dva zápasy a můžeme slavit. Doufám, že to nebude Sparta, no, tam jako bych váhal docela, kdo by byl teda mistr ligy, ale uvidíme, no, třeba Kladno za září jako teďkonc se Zlínem, udržuje se v extravize, tak třeba vyřadí Spartičku tady, což by bylo hodně hustý a v bráně Mazanec. Teď jsem to zkontroloval, takže... škoda, že to Daňo nechyt, tu přihrávku. Mohl chyt sám. Pardubky samozřejmě budou tlačit, šlapat. Stávej, nebo tam někdo jeďte. Pojď, Adámek. Strašilovi to uteklo zase. No. Jak mi můžete ještě napsat do komentářů, ať jsme aktivní, hezky. Jak se těšíte na mistrovství světa, kdo si myslíte, že vyhraje, jestli česká repre bude mít zase aspoň nějakou medaili. A samozřejmě kdo je ze Slovenska nebo faní Slovensku, tak jak si myslíte, že skončí až slovenský tým. Protože s náma jste teď hráli úplně dobře, hráli jste dobře, tak stačí, ale zpět tady k tomu, co se tady děje, tyčka, obrovská šance Pardubic, kterým zazvonila tyčinka a může Smolík, Pacholík. Ale zase bych řekl, že obrovská chyba naše v defenzivě, protože tam jsme měli díru a Radil znovu. Máme Frodlu připraven. Jo, 1-0, není to nic to, ale vedeme. No. Marcinko, Cucké, hop. Dostřídáme.
Jdeme čtvrtý útok. Yes! Hezky pěkně. To tam vymíchal další nováček týmu. Zapomnění nováček teda. Opět z Pardubic. Myslím, že jsem je tahal. Hezky to tam proto. Tak 2-0, super. Bezva práce, kucí. Super. Já jsem úplně točí zapomněl, že tam máme mimo soupisku hráče. A tak projíždím, říkám, tyjo, co to je mimo soupisku? A teď koukám a tam asi 20 hráčů. Říkám, aha, tak jo. No, takže jsem to trošku promíchal a je to fajn, fajn, fajn. Tak pojď, dáš si druhej. Hezky, ale pěkně si nahrál. Škoda, že to neprošlo, ale bylo to fakt fajn. Tink. Aha, on se nevzal. Přesilovka 2 minuty. Okul. Je to on? Yes. Asi gola, jde si sednout. Odpočin si, brácho. Odpočin si, protože zítra nás čeká důležitý zápas u nich doma. Au, to bolelo. Chceš, to by to bolelo? Tak to bude bolet. Neboj se. Jaj. Flek. U fleku. Že? Měl mi prázdnou bránu, já se do ní ani netrefím, ale Marko Daňo už to tam veze, už to tam veze a zase nic, zblokováno. Tak, OK, tak. Tady propadáme, pánové, ještě, že Mazanec je připraven, Jeřábek. Poslední chvilka na to, co ukázat a zkusit ho tam dát, yes, takže Jeřábek. No a do prázdný brány, já vím, mi to každý, říkám to po každý, ale Kuba Jeřábek to tam trošku dramatizoval, ale myslím, že už je to hotovo a 3-0 už je v klídku. A máme druhou sérii úspěšně za sebou. Tak jo, je to doma. Podíváme se, jak hrála Srauta. S Kladnem a to se rozvíme takto. 2-1 Sparta. Aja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 j
zajímavé věci. No. Nevadí. Dámy a pánové, doufám, že se dnešní video líbilo. Budu rád za like, komentář, jakýkoliv odběr, sdílení a tak dále a tak dále. Mějte se fanfárově a zítra se vidíme. Tak jo, čau.